jsem Nick a já vás vítám u mého prvního videa ze hry Minecraft a dneska to je na serveru Hypixel a hrajeme minihru s názvem Warlords a dneska jsem si pozval mého kamaráda jménem Alex. Ahoj. Jelikož oba dva strašně umíme tu minihru, tak vám průběžně budeme určitě oba dva říkat, kolik jsme nahráli killů, a jelikož jich nahráme určitě hodně, tak se máte na co těšit a určitě se podle nás řiďte, jak my to umíme. To byl dlouhý úvod. Pepa je můj nejlepší kamarád. Koukni se, co se Natáčíme, jo? Ano, natáčíme, neboj se, už se to nestane. Jo, my jsme to natáčeli, aspoň jsem si myslel, že jsme to natáčeli, ale bohužel jsem zapomněl zmáčknout tlačítko, aby se mi to spustil. Takže to točíme znovu. Tenhle je úplně skvělý, ten Black Phantom. Kde? A Alexusi, kde jsi? Tady. Tě nevěděm, kde jsi? Tady teď skáču. Kde jsi? Já nikoho nevidím. Kde jsi, Pepo? Pepo, kde jsi? Já tě nevidím. Už tě mám. Já už tě mám. Dobrý. Ahoj. Za koho hraješ? Paladina? Ne, za Mage. A já hraju Savariora. A tohle Sekira je úplně super. To dává damage. Já potřebuju nějakou novou zbraň, tyjo, protože já mám takovou úplně na nic ovatou. Tak pojď a jdem hned pro kupřík. Pro kupřík, jo, jedem. Takovou všík. Pro kapříka hned jedem. Já jdu na mém Šulínovi. Můj kůň nemá srdíčka, berme takový úspěch. Můj taky ne. Moje má černý. Ale jsme, by the way, jsme červení, takže bychom to mohli vyhrát. Nezáleží na tom, jestli jsi červený nebo modrý. No jo, ale vždycky většinou červený tým vyhrává, takže... No, ale vyhrává jenom tuhle minihru, modrý zase vyhrává rád tyhle. To jo, no, dominate. Mhm. Hej, Je to zajímavý. už mám první asist, jako. Hej, my už máme vlajku. Nebo už ji nesem. Hej, jako help me, Pepane. Hej, mi fakt nesem, tyjo. Takže jo, no. Já jsem teď zrovna... Hele, on tu je někdo s nějakou palicí. Ty seš debil! Pál do pekla. Ne, on mě zabil, no tak jako on má tyhle legendary. Ježiš, on má legendárku, zelenou legendárku má. Jsem dead. Taky bych ji chtěl. On má zelenou palici. To je asi legendárka, co? Asi jo. To musíme doníst tu vlajku. Jo. Do nesmysle vlajecku, vola. A ono se taky ty body Ne, přičítají. ten má úplně dobrý. Mak? Ne. Ježiš, já tu klikám kouzla, i když to nikdo Ej, kámo, není. na tom, že červený rádi vyhrávají, asi i fakt něco na tom asi je, hele. To... No, mě už zabil. Já mám jednu dead. Já 2 už, ale mám 2 asisty. Já mám jeden asist, jsem na to v pohodě. Já si vždycky jako řeknu, dát asist je těžší, než umřít. No, jako, Já jsem teď rozbil tvůj hrob. Oh. Promiň, to jsem nechtěl. Ale jsem mrtvej.
Jak se sem dostali čítři? Aha. Kámo, já se nabustuju. Má zelenou legendary tenhle. Kámo, Ano. mám kolik? Teď ti to úplně blblo. Ježiši, Teď ti to já jsem zablblo. blbec, já jsem mák. No, to víme všichni. Já ne? úplně tady tyho hraju, tyjo. Jako úplně si myslím, jak jsem paladin, tyjo. No, když to všichni víme, že jsi vák. No já to nevěděl. Já to věděl. Já mám 3 asisty. A 4 smrti. Máš nějaký kill? Kill nemám žádnej. Jaký ne? To bude tím, že to neumíme. Ne, to bude tím, že to umíme. My je necháváme, že jo. My je prostě necháváme ty týpky prostě si je dávat, že jo, protože všichni samozřejmě víme, že oni to neumí, ne, tak prostě. Jo, my je prostě necháváme, ať taky nám dají nějaký ten kill, protože oni... Přesně. Proto jako se necháváme tak jen tak prostě zabíjet, že jo, protože to samozřejmě umíme a prostě to necháváme je prostě, že jo. Teď jsem si dal kill úplně dobře. Next for audit. Oh damn. Oh damn. Oh damn. Pomoc! Mě honí nějaký Johnny! Pepo! Kup tyče! Do čiče! To vyhrajem, holky. No, you dead. Ale jo, to vyhrajem, už máme 860. Jo, vidíte, jak to neumí. Oni mají jenom kolik? 120. A tahle sekira bere jak něco, jako hele. Jo, fakt. Já jsem zase použil špatný spell. Jak jsi sem Jak mě mohl zabít? On má legendárku, aha. Haha, už jsem si rozbil hrob. Já vidím tvůj hrob, my jsme umřeli skoro na stejném místě. Fakt? Jo? Ty jsi umřel zároveň jak já? Ty jsi se respawnul i stejně jak já. Teď jsem úplně dodělal. Máš kill? Ne. Ty jo. No, vidíte. Prostě Alexi mi je nechává, protože je hodnej. A máme hlavně asisty. Asisty jsou dobrý. Chcete něco vidět, holky? Ahoj. Dělej! Já jsem se bugnul. Tvoje, všichni tady zebnete. Dodělal. Mě zabil Banana Boy. Tak to jsme vyhráli, to už je jasný, to jsme vyhráli. Tak, Já tady běžím vedle týpka, který nese vlajku. tak schválně pak zkusíme teda dominate. Jak nám půjde dominate a jak nám půjde capture the flag. Jo, tohle je capture the flag. Dominate je hrozný, já ho vůbec neumím. Jaký ne, to neřeš. Hej, co dělá, když má 40krát víc životů než já? 40krát. Mě by jenom zajímalo, kolik jsme tohleto odnesli vlajek. Hodně. Nikde není napsáno. Hop, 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 hop. Já jsem mu utek. Teď jsem se odboostnul. Ty jo, ale ty zvuky mi přijdou z tohohle Warlords jako zvuky ze hry Age of Empire. Vzhledem k tomu, že nevím, co je Age of Empire, tak to nemůžu posoudit. Teda tuším, že Age of Empire, jenom tuším, je nějaká hra. Ano, je to hra. Na PC teda, jo? No, na Ale- PC, na PC, na všechno.
Na PlayStation teda ne. Na Xbox taky ne. Takže jenom na PC, no. Na všechno teda jako. Já jsem tu schovaný. V jejich základně. Teda myslím, že je to jejich základna. Dělej, dones to už. Viktory, Jo, jen 2. já jsem zjistil jenom 2 zbraně, tyjo. Jaký? Tak jo, ukážu. Dostal jsem plus 5 karmů za to, že jsem napsal GG, počkej, jen to napíšu znova. Jo, 5 karma, že jsem napsal GG. Co je karma? Nevím. To je podle mě něco špatného, ale. Tak si ukážem, co jsem dostal jen za ty Tak zbraně. jo, takže jsem dostal úplně blbou zbraň a pozor, dobrou nějakou jsem dostal, super. Jo, já jsem dostal nějaký meč. A nějakou sekírku. Děláš si ze mě srandu? Co? Co to je? Já jsem dostal ten tvůj zelený mečík, pojď se kouknout. Oh je, jsem takový hipster. A počkej, co jsem vlastně dostal za to druhý, já už to zapomněl. Já si udělám selfie, počkej. Jo, takovou sekiru, Air Secret Unwanted Damage, Heal, Max Energy. Wow, je to modrý ještě k tomu. Tak jo, uvidíme Já jsem teď, ale uvidíme se u další mapy. Jo. Bů, jsme na další aréně, Jsme na další aréně, Alex mě nemůže najít. Halo, ten trapný. Alexi, kde jsi? Alexi, kde pak jsi? Mám tě. Jsem poslal pro server nebo něco na ten způsob. Za chvilku už to bude 60 playerů. Už to je 3 a páďo, 2 a páďo. A my jsme zase jako vždy červení. A to vyhrajeme. Ne, červení prohrajou nejspíš. Neměj neblahé předsudky. Bylo někde napsáno, už si nepamatuju kde. No, jenže já mám. Haha. Přesně tak, za 24 sekund začíná arena. A zase Alexi jako prostě, jako vždy, jako praví prostě super hráči Warlords, jedeme zase na kopeček. Ok? Jo, špatná replika, nevím. Tak jo, jdem na to, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jedem. Jdem teda na kopec, jo? Jo. Tohle bude dnešní náhledák. Ne, tohle. Tohle je dnešní náhledák. Co jsem vyfotil. Nebo ať to vyfotím takhle. Jo, tohle bude dnešní náhledák. Jak všichni jedou nahoru. Ty už jsi tam? Já taky. Jsou na koni. Já tě vidím, Alexu. Já za tebou běžím. Točí na majny, no tak to není úplně dobrý. To je jedno, mine nám nevadí. Jo, vadí! Mine vadí hodně. Mně se nenačítají čanky. Kamo, no tak teď je už jdu úplně oddělat, tak jo? Podívejte se mnou, kam takhle. Můžeš si to trošku stlumit? Já. Ano, ty. Teď já to mám úplně strašně potichu.
Mně se fakt vůbec nenačítají články. Prostě na Dominationu se mi vůbec nenačítají články, nevím proč. No mně se to taky nenačítá, no. To nevím, prostě na Capture the Flag mi to načítá úplně všechno, ale na Dominationu je úplně v prdeli. O, tady jsou miny. Hele, jestli si myslíš, že ti to nechám, vole, obsadit, a to si jenom myslíš. Máme miny a to znamená výhru. Tak ještě nemáme miny, no. Ale jo, už máme. Tak to znamená, že... Tak to už nedám, no. No, jsme na tom rozhodně hůř, ty jo. No jo, protože oni by měli to dřív, že jo. Teď musíme obsadit farmu. A to nedáme, farmu neobsadíme, to ne. Kde je farma? To nevím. Teď ji máme obsazenou. Teď mi... Ne, to jsou miny, tohle. Ona mi obsazuje. Cože? No, ona mi obsazuje, dívej. Jo, aha. Pal do pek... Ty vole, ne. Pal do pekel. Přesně, pal do Pojď, pekel. dva ho dáme, ne? Jo, to dáme. I když má strašně hnusnou zbraň. 3 ho dáme určitě. You dead? My jsme ho zabili. On mě killnul. My jsme ho killli. Počkej. To je mine? To dole je to naše, ne? No to dole je mine, no. Mines jsou red, že jo? Mhm. Takže jdu nahoru. Počkej, farma, tohle je farma, ne? Mhm. No tak ne, to je studula. A já musím jít, ne, let me forever, everything. Hele, já jdu obsadit to nahoře. Když ona mě dala na 2 rány. To jsou prostě cheatři. Ježiš, oni nám zase obsazují úplně marně tohle. Ježiš, No, to prostě nedaj. Všichni víme, že to nedáte. Ježiš, to jsou cheatři. Tak jo, tak to dáte. Je to jedno, tak si to dejte. Já to nechci. Domination. Ne, že bych to vždycky prohrál, což je sice pravda, ale hlavně, tyjo, je to strašně zdlouhavý. Strašně. Ale doháníme ty modrý. Ale nemáme úplně šanci, jako oni vedou tak o 100, no. No, o 100 vedou, no, tak... Teď o více. Já jdu to obsadit nahoru. Ne, kde seš? Já jsem v minech. No, já už jdu nahoru. Já na miny kašlu. Já taky. Ježíš, oni útočí i na 100 dolů, ale to je jejich, tak proč? Jo, že oni jako to kontrolují. Obsazuju farmu. Farma je to nahoře. Farma? Kde je farma? To je to nahoře. Ježíš, tady je farma. Musíte mi ještě pomoct, jako oni sem za chvilku přijdou, se vsadím. Pojď, odešlem to. No, you died. Ty jo. Jasný, přijď sem, to je jasný, že jo. Prostě mi to musí zkazit. Jasný, takže mají zase farmu, ty vole. Jako na mě přišlo, ti řeknu, 1, 2, 3, 4. A 2 byly s legendárkou.
A pokud byste se sem chtěli připojit, tak musíte mít originální Minecraft. Je to normálně na serveru Hypixel, což Ano, už to jsem říkal. Nick. A další důvod, proč hrát Minecraft, že jo? Jako, vem si, že v Minecraftu uděláš úplně všechno. Co uděláš ve Vovku? Což teď hrajeme Vovko v Minecraftu. Co uděláš? Nic, prostě nic. Ve Vovku neuděláš Minecraft, ale v Minecraftu uděláš Vovko. V Counter-Strikeu neuděláš Minecraft, v Minecraftu uděláš Counter-Strike. Takže jako ten Minecraft, to je fakt důvod to hrát jako velký, jako. Protože v Minecraftu uděláš úplně všechno. Vemte si, jaká to je pěkná textura. Ty tady zahraješ prostě, nechceš si kupovat Minecraft? No, jako, nekupuj si ho, ale... máš méně výhod, jo, Varys. Všechno. Přesně, jako když máš originální, tak nemáš žádný meze, prostě nemáš žádný meze, připojíš se úplně na všechno. Ale prostě, když máš Varys, tak to má takovou pitomou výhodu, no. Teď se mi to strašně laguje, jak jsou na tom spawnu úplně ty lagy. Jo. Děláš spawn killy, no. Přesně. Ale já se tady spawnu a uteču. Teď jsem tě viděl. Ale jsem mrtvej. Oni dělají spawn killy, spawn killers. A pak dáme asi poslední mapu, Capture the Flag. Protože to nás samozřejmě baví nejvíc. Já se jim schovám jako bůvol, já jsem kráva. Bů. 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 Já jsem taková kráva, která běhá kolem banáčku. Bů. Už mě zabili. A default. Broken weapons 1. Tak jsme prohráli. Taky. Zase se kouknem. Aspoň bude dobrá, já bych tak přesně. Teď se kouknem, co jsme dostali. Prosím, ať to je legendárka. Držte mi palce, lidi. Držte mi palce. Taky, když budete držet palce jemu, tak budete držet palce i mě. Hej, já dostal ještě nějak bonusový 2. Já ne. Já nevím. Jo, taky. Prosím, ať to je legendárka, Já na ní nemůžu kliknout, já musím na druhou stranu. Takže dostal jsem dřevěný meč. Oje. Ono úplně nejde o to, jak ta věc vypadá, ale spíš jde o to, jak, nebo co, jakoby, jak dřevěný meč není dobrý. Teď jsem dostal nějakou rare. Normální. Tak jsem dostal úplně kraviny. Ježiši. Taky jako, teď se podařilo. Děláš se mě srandu, to je úplně super, ta sekera. Co jsi dostal? Já jsem dostal sekeru, drápy. Ano. A železný mečík, mám pocit. Jo, já si jdu vzít zase ty drápky. A teď nás teda se uvidíme u další arény, která bude Capture the Flag. Takže jsme na poslední aréně a hrajeme tady Capture the Flag. Jo, znova. A jsme červení. Všim si to, jsme červení, takže vyhrajeme. Nejlepší bude, až to prohrajeme. No jo, no. Ne, to vyhrajeme. Mě teď zavolal kámoš na Skype. Jak mu to vypnělchu. To vypnul. Koňka rychle. Já jdu druhou stranou, hele. Já to chci zkusit tou druhou stranou. Já to asi taky zkus. A je to blbší cesta, bych řekl. Hej, oni to jsou spawn killery, takový, oni všichni pro nás jedou. Jo, aha, to bude možná tím, že to je Capture Flag.
Já tu do všech... Hej, on má ten základní meč, toho zabiju. Že se tam má základní, jo. Má základní. On má ten základní. A já mu ubírám úplně Kámo, jak to, že Judet, tyjo. On je nějaký dobrý, ne? Tam. Jo, on to je mage. To bude možná tím. Ale tak on si to zavařil, že jo, protože já teď mu utíkám. A běžím pro vlaječku, no, takže jako... Hello, guys. Jo, aha, to bude asi tím, že prostě... Ježíš, on nebyl offline. Aha, já myslel, že byl offline ten s tou legendárkou. Kámo, teď mi to nějak nejde. Jaký ne, já mám první týmu to nejde. Aha, tak nejde, no. To je super. No, tak to možná prohrajem, to je jedno. To prohrajem, oni jsou úplně dobří. Jsou dobří. Oni mě úplně sponkillujou teď. Dělej. Mám vlajku, ochu. Jo? A už ji nesu jak pravej Barbosa. Prosím, ať tady někdo na okraji není. Prosím, ať tady někdo na okraji není. Prosím, ať tady někdo na okraji není. Ale ty si mě určitě všimnou. Já podím strašný podezření s tou vlajkou. Jsi nenápadnej. Já vím, že jsem nenápadný, no. A teď musím utíkat jak něco, protože mě má. Utíkat, utíkačko. Sakračko, pomačko. Please. Ty vole. Oh shit. Shit and zen. Vůbec mi to nejde teď. Nějak jo. jiné. Tak pak dáme ještě jednu mapu a... To bude úplně luxus. To pak vyhrajem normálně. To si dáme zase capture the flag a to vyhrajem. I když budeme třeba černí. Hej, on tu má nějakýho koně, který má diamond brnění. Jo, to může mít, ale jenom VIP si ho může koupit. Jo, jasný, vy jste sraby. Oni byli dva na mě. Teď víte můj skin. Uí. Jo, já chci natočit nějaký video z Lucky Blocků, jako docela bych natočil. Tak mohli bychom, no. A nebo Skywars, jednu z těchto dvou. A já znám úplně luxusní server, kde je Skywars. Já jsem Cubecraft. Proč zrovna Cubecraft? Protože tam je strašně dobrý, je tam strašně map, jo, a na Skywarsu a je to úplně super. Je tam třeba nejoblíbenější moje mapa, je tam Pokémon. Jo! Tam ten server, ten je dobrý. Jak chceš. Ježiš, jak tu čekají pod tím spawnem. Jsou takový trapáci. To jsou takový... My máme 15, oni 770, no ty vole. Vyhrajem! Jsme červený přece. To bude možná tím, že máme blbej tým. Ten spíte můj hochu. Víš, kolik mám killů? 0. Asistů mám 2 a dead 9. Já mám 1 kill, 0 asist. A 4 dead. Kdybys teď viděl... Hej, to nesu já! To nesu já! Jsi žajzl.
Tak já mu pomůžu teda. Ale vemu si koně. To nemůžeš, co? Koně si vzít. Aha, to bude možná tím, že my jsme červení. On tady proti nám šel prostě nějaký modrý, já jsem si myslel, že jsme modrý. A... to je strach. Tak tohle bylo lehký, no. Tohle bylo Kolik rychlý. jsi dostal? 1. Já taky. GG musíme napsat. 5 A plus jo, karma. já jsem dostal karmu. Jo, mám karmu. Taky mám karmu. Tak si ukážem, jakou jsem dostal zbraň. Prosím, ať to je nějaká dobrá zbraň. Jdem si ukázat, jaký máme zbraně a já, když tam teď přijde strašně lidí. Dostal jsem nějakou, která by se možná dala použít. A já nevím, jaká to je. Nevím, kde je, a nevím, jaký jsem měl. Dostal jsem znova kudličky hněvu. Ale lepší! Ale lepší. Ale nechám si stejně tuhle sekírku, protože je cool. Takže jo, tu arenu nenatočíme, protože už nemáme čas. Nějak jsme prostě zjistili, že už nemáme čas a já ještě teď prostě musím jít taky pryč. Alexík musí taky pryč, takže natočíme nějaký jiný video. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau. Čau.